Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u pátého a pravděpodobně posledního pohledu na hru Kerbal Space Program. Dneska uděláme něco naprosto fantastického, něco, co bude tak úžasné, že vy si řeknete, OK, tahle série musí skončit, protože dál už to nejde. Dál už by to Stera nezvládl. A to je přesně ono. Ve hře je neuvěřitelně moc možností, co můžete dělat. Nicméně je velice málo možností, které já zvládnu. To je ten největší problém. Na měsíc už jsem se podíval. O, problém je, že ta cesta je taková, jako nechci říct přímo jednosměrná. Ale ona je to spíš cesta na smrt, kdy vás tam pošlu, jako jo, jsem na měsícic. A tak si dostanu domů, mám nějaký velký katapult nebo tak něco. V každém případě rozhodl jsem se, že je třeba zakončit to nějak grandiozně. Samozřejmě. A chtěl jsem udělat nějakou obrovskou loď, ale říkal jsem si, ne, zůstaneme u toho racionálního pojetí celé hry. My se v dnešním pohledu vydáme postavit měsíční základnu. Přesně tak, byť to zní honosně, je to ještě lepší. Čekají nás šílené věci. Mimochodem, podařila se mi naprosto dokonalá věc. Zabil jsem někoho, kdo je úplně nesmrtelný. Ano, bohužel, Jebediah zemřel. Což je absolutně nemožné, protože on je nesmrtelný a za druhé se umí teleportovat. Ale obě dvě nezvládl a zemřel. Počkat, nemáme ho to ani někde. No v každém případě je na měsíci, teda jeho tělo je na měsíci někde. Pravděpodobně tady někde. Počkej, tady budu mít někde vlajku. A tam ta vlajka značí jeho, to je jeho hřbitov, přesně tak. Nicméně ta vlajka se mi nechce zobrazit. Kde pak ji máme? Tady. Tady někde, zpátky už to nepůjde. Můžete vidět můj optimismus. Jo, tak takhle nějak jsem to vzal optimisticky. A proto se dneska podíváme na základnu, na měsíci. A výhoda měsíčních základen spočívá v tom, že vy se nemusíte dostat zpátky. Přesně tak. Já se vydám jedním směrem a zpátky. Proč by jsem jako lítal se základnou zpátky? Je to základna. Naším cílem je teda dostat se na měsíc a získat nějaké ty vzorky. No není to super? Je to super. Jdeme na věc a postavíme si teda krásnou měsíční základnu. Nicméně ono je tak trošku nutné, aby tam někdo zůstal, že jo? Takže myslím, že to bude Bill. Bill má fakt smůlu, protože, no, co se dá dělat? On to přežije. Takže my musíme vymyslet, jak tu základnu uděláme. Samozřejmě ta základna musí být nějak schopná fungovat. Ano, samozřejmě, bez toho by to logicky nešlo. Nicméně je nutné, aby tam šli provádět nějaké vědecké experimenty. Tím pádem proto tady dáme něco na vědu. Dáme tady tuhle nesmyslnost a dáme tady dvě tyto nesmyslnosti. Tak. No nicméně, asi tušíte, v čem je aktuální problém, protože když se na to takhle koukneme, tak to máme tři pokusy. A laboratoř na měsíci, která stojí neuvěřitelné množství peněz, aby vytvořila tři pokusy. To je takové trošku, jako nechci říct zavádějící, ale zrovna neekonomické. Proto přidáme tady tuhle zrůdnost. Můj bože. Tohle zrůdnost je mobilní zpracovající se laboratoř, která v podstatě umožní vyčistit a znovu připravit jednotlivé pokusy. Což znamená, pokud já mám tady tuhle zrůdnost, je nutné, aby jsem, nebo respektive je možné, já jsem si teďka uvědomil, že budu potřebovat ještě někoho, aby to, no nevadí, je možné, aby jsem prostě a jednoduše používal tuto šílenost, aby jsem znovu aktivoval tyto, já teďka nevím, jestli budu potřebovat, byl, tak počkej, já teďka si úplně nejsem jistý, comment pod, já teďka nevím, jestli budu, on si přesedne, no jasně, si přesedne, samozřejmě si přesedne, budou tam dva, na měsíci, víc jich nemám, díky bohu. Ono tak jako by se mohlo říct, že někdo posílá lidi do koncentráku, někdo do vesmírných programů NASA. No takže to je taková ta moje situace. Dáme tady teploměr, který je prostě milý, až jak je malinkatý. Nicméně ten se hodit bude, dáme si jeden, víc to jako myslím, že třeba není. A ten nám opět umožní sbírat nějaká data, že jo. Poté budeme potřebovat anténu jako drak a hodně baterie, protože ono jako už teď to vypadá celkem těžce, no. Tohle bude těžké. Tím pádem budeme potřebovat baterie a já bych se vážně nebál použít dvě baterie. Tak, následně padák, jsem bych to tak komplikoval. No a následně by nebylo od věci, kdybychom použili nožičky, že jo? Nožičky by se hodily, dáme čtyři. I když by bylo od věci, tak, ať je přístup k žebříku. Tak, čtyři nožičky, fajn. Škoda, že tady můžu zjistit, jak moc to váží už teď. Možná to někde je, ale já to nevidím, což je možná dobře. Centrum váhy, výborně, centrum nemám dokonce. No v každém případě, dále budu určitě, ale na 100% potřebovat spoustu solárních panelů, protože tohle bude, no jak asi tušíte, celkem náročné na elektřinu, takže já použiju dokonce, bych se nebal použít, si nám to trošičku esteticky nesedí, ale já myslím, že to zvládnem. Jo, to půjde.
Tak tohle máme, jo. A teďka musíme vyřešit tu skromnost, jak tuhle velkou zrůdnost dostaneme do vesmíru. No, můj milý diváku, asi tuší, že to nebude až tak jednoduché. Já tohle pojmenuji měsíční základna. Neříkám, že když se na toto video díváš, tak se tam dostaneme, ale pravděpodobně se ve videu stalo něco natolik vtipného, nebo to bylo tak epické, že jsem se rozhodl to vydat. Měsíční, velké E, měsíční základna alfa. Výborně, už to už jméno je důležité a to se nám povedlo. Tak tohle máme, baterie by taky, počkat, já přemýšlím, že bychom plásneme ještě pár baterií, jo. Ať prostě, protože nevždy ten měsíc, my musíme přistát, na co tolik baterií, když přistaneme na, co to tady zkouším. Pokud přistaneme na, na solární straně toho měsíce, tak jsme úplně v klidu, protože tam se to nezapadá, že jo. Rotace měsíce je shodná s jeho v podstatě oběžnou drahou kolem Země, když to řeknu takhle naprosto stupidně. Tím pádem se neustále tváří na Zemi jenom jedním směrem a to nám vystačí, protože my přistaneme na té slunečné stránce. Tak, no a teďka přijde sranda, kdy my musíme nějak vymyslet, jak tuhle hovadinu dostat do vzduchu. Což bude evidentně neuvěřitelně obtížné. No, tohle bude vážně sranda. Nicméně to nevadí. Já vám můžu shodou okolností ukázat, jak tohle funguje. Půjdeme na měsíční povrch. Hashtag měsíční povrch. No a to je v podstatě tohle. Takhle to bude vypadat. Můžeme to vyzkoušet, protože máme dva, jo, ale já si nejsem jistý, jestli budou oba dva schopni to nějakým způsobem operovat. No uvidíme. Budeme doufat, že jo. Vypadá to, že ne. Takže já když to budu chtít zapnout. Ano, nemám dostatek crew. To je dobré, že jsme to zjistili zrovna teďka. Nemám dostatek crew, mám 0,1. OK, takže recover. To by jsme selhali, to by bylo tak úplně. Oh, ale ne, nám tu chybí někdo, kdo nám to podrží. Fajn, tak takhle ne, já jsem si to neuložil. Dobrý, uložil. Tak, já jsem tam vážně nedal toho druhého? Nedal, aha. No v každém případě se nám ukázalo to, já to uložím ještě jednou, že budeme potřebovat ještě nějakého mariňáka, nebo někoho. Jestli to půjde vyrobovat rychle, bude to fajn, jestli nemáme celkem problém. Takže, jo, jsi od dneska kosmonaut. Jsi Sonkin Kerman, ty jsi nějaký Švéd, nebo co? To bychom měli, tohle je celkem jednoduché. Takže, kde pak ji máme? Tady je holka moje. No a teďka musíme tam, no já to udělám potom, nakonec. Že jeden bude pilot, já bych to mohl udělat řízené počítačem, ale já těm počítačům nevěřím, abych je všechny nejradši zakázal. Tak, teďka tady dáme Je suis découplé. Tady. No a možná by nebylo od věci, kdyby to měl nějaký ten pohon, jak tak na tím uvažuju, že? Jo. To možná nebude od věci. Takže já tady dám... No to nevím teda. A už je lepší. Já nevím, jestli nožičky došáhnou. Herga, to je dilema. Aha. To bude vysoká základna. Ježišmarja, to bude hodně vysoká základna. Já musím vymyslet elegantní způsob. Ale já bych mohl udělat tohle. Liquid engine. Kolik to má benzínu v sobě? Kde to máš? Počkat. No asi dost. To bychom mohli použít. Ne, ježišmarja, co to je za obrovského zmetka, tohle nechci. Ne, já přemýšlím, jak to udělat elegantně. Ale asi mi nebude zbývat nic jiného, než to použít neelegantně. Co to tady máme, co to tady připletlo za zmetka? Ne, to mě nechci, díky. Hebe, ty jsi, i přesto, že jsi malý, tak to půjde. Nožičky dáme sem, dáme si, tyhle, 3, ale bude to nestabilní. Zadáme si 4. 4, ale ty a s tímhle. A kdo řekl, že ta základna musí vstát? Proč si nemůže lehnout? Jo. Ne. To musí být úplně minimální, to musí být v podstatě jen kruci. Tohle musí být brzdící motor jenom. Já tam dám ten větší, protože si nevěřím, že to upálí tenhle motůrek. Ale na výběr nemám. A teďka musím dát nožičky. Je to bude tak stabilní, až to spadne. Tak, doufám, že ty nožičky, no, ale tak jako uvidíme, no. Když tak to trošku s tím flákne mozem, to exploduje a nožičky budou fungovat. Tak, to dobrý. Tak, měsíční základna alfa zatím vypadá dobře. Nicméně teďka přichází ten smutný moment, a hlavně ten těžký moment, kdy my musíme tady tohle všechno dostat do vzduchu. Tohle bude hrůza, ale nevadí. By to zvládnem. Takže použijeme tyhle. Ty se nám osvědčily. I když ještě moment. Tohle bude na orbitě. No jo, já teďka musím dělat ještě tohle. Takhle.
protože tohle je přistávací, tohle je orbitální a teď se musíme dostat k měsíci teprve. Ježíš Maria, tohle bude dlouhá loď, já mám strach, že nafouká vítr a já půjdu domů. Tak, dobrý, to by mělo stačit, doufám, aby si tenhle, ale musíme to dát přesně, jinak by to nevyšlo. Tak a teďka, musíme vymyslet takový fígl, no ono to není asi až tak fígl, já přemýšlím si použít tyhle. Olala, olala, ale to by se, to je špatné, když musíte scrollnout třikrát, než se dostanete tam, kam chcete, tohle ne. Takže já použiju, ne, to je moc, ale minimálně čtyři, se čtyřma bych se dostal daleko. A nebo taky ne. No uvidíme, to musíme vyzkoušet, já vůbec nevím. S tak velkou lodí jsem ještě v životě neletěl. Hádám, že po tomhle letu už nikdy nepoletím, protože tohle bude horor. Tak. Dobře, ale tohle je, jestli něco je nestabilní, tak tohle. Takže já tady budu muset připomenit tady tohle, ať se nám to spojí. Jap, takhle ne. Spojí se na tohle. Výborně, je to ze všech, je to ze všech. Tak, ale aby se nám to neklepalo, což by bylo trošku takové nežádoucí, za prvé tomu dáme čepičky a za druhé tomu dáme strukturální podporu. V podstatě to funguje jako, funguje to v podstatě jako tento palivové, kdy z jednoho bodu stanovíte bod číslo 2 a ono se to spojí a dokonce to vypadá hezky, to je krása. Ať se nám to netřepe, protože to není dobré, když by se nám třepala. Jako, to my nepotřebujeme, takové lodičky si můžete strčit za klobouček. Takovéhle lodičky pravděpodobně by se taky mohly a vypadaly byste hrozně moc cool. No to by se teda hrozně cool vypadaly. Ale nejsem si jistý, jestli by se na tam vešla. Tak, motory. Máme tyhle. No a v podstatě... jsme teoreticky ready? Já nevím. Možná by to, možná bychom jí tam mohli dát, co já vím... nějaký počítač, aby se nenudili, když budu... tam tak navždy už, oni se nikdy nevrátí, to je smutné, ale to nevadí. Co bychom tam ještě dali, nějakou... víte, co by to chtělo? To bych chtěl 3D tiskárnu. Všech kousek, trošku materiálu od všeho, aby si mohli vyrobit cokoliv budou chtít, třeba hamburger, nebo tak něco. Ale problém je v tom, že... nevím, jestli tady něco takového máme. Vypadá to, že ne. Dobře, já to uložím. Můj bože. Když se na tohle dívá nějaký profesionální hráč této hry, tak to právě vypíná. Ale já ti říkám, můj diváku, to nejlepší teprve přijde. Nevypínej. Tak jdeme na mobilní, nebo mobilní ne, ale měsíční. Mobilní je to taky, ale ne až tak dlouho. Mobilní přestane být v momentě, kdy se stane základnou. Začíná mi docházet, co jsme udělali špatně, ale já myslím, že bychom to mohli zkusit. Takže motory, ano. Odpojit, ano. Odpojit tohle. Zapálit tohle. Kde to je? Počkat, proč to nesvítí? Wow. Dobrý. Tak jo, zkusíme to, já dáme v pětku, já vím, že tomu budu litovat. Ale problém bude v tom, můj odhad, co se stane, co se hrozně pokazí. To bude to, že se nám to roztočí a spadne, protože nemáme žádné křídílka, ale to nevadí, zkoušíme. Tak a letíme. A letíme vzhůru, dobrodružství, letíme celkem rychle, koukám, že to zrychlení není až tak špatné, jak jsem čekal. Třeba, teďka pozor, něco jsem nezvážil, ta obrovská mobilní základna, která je obrovská a mobilní, možná je prázdná, třeba je tam vzduch, nebo tak něco. Ježiš, tak tohle bude průšvih. To si nejsem jistý, jestli se dostaneme až tam, kam jsem původně zamýšlel, ale fláknout na měsíc, to bychom teoreticky se, jako, to možná zvládnem. Možná. A jak tak koukám na spotřebu paliva a aktuální výšku, tak možná se dostaneme i na orbitu. Ale tady to možná je vážně hodně velké možná, protože tohle nevypadá zas až tak dobře. Protože už jsme v polovině, ale a jo, my to zvládneme, žádný strach, pak odhodíme ty těžké rakety, čím dál jsme lehčí, chudneme, kdyby to tak šlo normálně. A za chviličku budeme přesně tam, kde jsme chtěli, ve vesmíru, poté... se z orbity naší krásné malinkaté planetky dostaneme na orbitu měsíce, pak to trošičku upravíme, pak se naštu, že mi to nejde, přistanem, možná trochu destruktivně a bude to výhra. Já věřím v to, že jo. Měla by to být výhra. Tak nakonec ta spotřeba paliva není zas tak hrozná, jak jsem si myslel. Když tak na to koukám, je velmi dobrá. Tak začneme to lehce sklánět dolů. Tak. A uděláme teda naši krásnou malou, ale efektivní orbitku. A jak budeme na orbitce, tak budeme lítat dokola a už se nikdy neodlepíme od země. Ne. Byť to může znít jako lepší nápad než ten můj, tohle dělat nebudeme z jediného prostého důvodu. Ona by nám to nasa trošičku, ona by... Běžte už, ne, vy se bojí, běžte, ne, a pokud nás sestřeli raketou. To my nechceme. Takže.
Odpoju rakety a máme plné palivo, výborně, máme dvě, pak ještě jeden a pak to, to by mělo vystačit a začínáme rotovat, to není dobré. Jak to padá tady? Tady to padá plus minus moc, to není dobré, a tak já to trošku střihnu víc. Střihnu to víc. Koukám, že to ovládání taky není silná stránka této lodi, to taky nevadí. Otázka zní, co je silná stránka této lodi, no těžko říct. Nevadí, no řídí se to fakt jako hrozně, tohle nedopadlo, možná jsem mohl dát nějaké řízení, ale na co? K čemu? Potřebujete snad řízení? Já ne, potřebujete vyřízení? Já budu vyřízený, jakmile s tím skončím, ale nejsem si jistý, jestli to řízení, no já už se těším a tohle odpojím a přistanu s tímhle, jestli, bylo by to fajn, potřebujeme nabrat větší rychlost, tohle je malá rychlost, tak, skloň se trochu ty loď. Tak, prostě, ne, až tak moc. Tak, dobrý. Tak, jak to vypadá? Zatím se jako dobře. A ku podivu máme celkem dost paliva. V podstatě já můžu vyslat do vesmíru veškeré rakety, které mám a doletím dále, jsem kdykoliv doletěl. Já tady myslím na efektivnost a nějaká váha, kterou musíme přenést a ať je to efektivní, co se týče zapáleného paliva a tak dále. A já v podstatě jsem mohl vymyslet obrovský barel s nějakou tekutinou, která se používá do vesmírných letů, škrtnout církou a doufat. To jsem mohl. Tak, jsme ve 100 tisících metrech. Tím pádem dáme si manévr. Akorát jsem šmáčko špatný knoflík. Tak, o to. A dáme manévr. Tak palit budeme proklatě dlouho, jak tak na to koukám. S touhle lodí hodně dlouho. Ježišmarja, skoro 2 minuty, to není dobré. Dobrý. No a... No já už bych, abych to zapl, ty, jak tak na to koukám, protože tímhle tempem to vážně neudělám. To se ani na orbitu nedostanu. Víte co, já to udělám trošku jinak, já to udělám takhle, jo. Prostě tenhle motor ještě slabší než tenhle. A když už ani tenhle nebude stačit, máme problém. Nevadí, já to zkusím udělat tak trošku podle sebe, i když teoreticky, víte co bych mohl? Bych rovnou nemohl, dobrý, nic, planý poplach. Tak. Já to začnu trošku více svažovat, ať se nám to začne protínat. Ježiš, tohle nedopadne, ani orbita nedopadne dobře. Uvidíme. Tak, odpojení, ježišmarja, to je drama. U všech kerbalů, jestli tohle vyjde. Odpojem, zapínáme tohle malého zmetka. S tímhle to bude palit 3 minuty, ježišmarja, to není dobré. Tohle není dobré. To se ani nehýbe. OK, možná máme problém, just ne. Možná jsme tak těžcí, že se nedostaneme vůbec nikam, ale spotřeba toho paliva je velmi příjemná. To je něco, co se mi velmi líbí. Jo, to s tou orbitou vážně vypadá celkem bídně, jak tak na to koukám. Ale ne, když to jede jak drak. No jak drak, ne, ale jede to. 3 minuty budu pálit, aby jsem zvládl ten manévr. Tohle možná nebude ono, jak tak na to koukám. To je vážně těžká kráva tady tahle věc. No. Ruku na srdce. Vypadá to, že se musíme vrátit zpátky a vymyslet, jak to udělat jinak a lépe, protože a mě tak napadá, že bych to mohl trošičku upravit, protože my víme, že tam došlo k nějakému tomu problému, to je velmi smutné, nicméně musíme se poučit z našich chyb a udělat to jinak a lépe. Otázka zní, bude to lépe? Jinak to bude, ale lépe to nevím, jestli to bude lépe, tohle bude rozhodně jinak. Tak dáme si asi 4, dáme si asi tohle. Tak, tady ty palivové nádrže nefungují. Motory zpátky, ale palivo. Tak. Tak, a co se stalo? Máme místo. Na co, můj milý diváku? Na co? No, to je otázka, na co? Jo, protože když dám další věci, tak bude ještě těžší. No. Víte, co bychom mohli zkusit? Mohli bychom zkusit ty velké hnusáky, tady tohle. Jako, uvidí, počkej, jak to má... Ale jo, to je dobrý. Akorát nevím, jak dlouho to bude pálit. Jak je to těžké? Celkem dost, sakra. Tak. Bude to stačit? No, to je otázka. To je otázka. Jsem to celé pokazilo tady, ale to nevadí. Opravíme, já ještě dám teda trošičku křídílka. Taky jsou na křivo, ale co u téhle lodi není, že?
Ty jo, možná se na to vykašlu a tu základnu udělám, co tady někde za rohem, prostě tady přes ulici, tam u toho obchoďáku, co tu máme. To by nebylo od věci. Protože začíná to být celkem vážný problém. Ale vypadá to hezky, akorát se nikdy nesmí stát to, že si tyhle zapnou dřív než tyhle, proč by došlo k obrovskému výbuchu. Tak je tyhle, pohodě, odpojit tyhle, výborně, zapnout tyhle, ne. Tak, ještě jednou, tyhle v pohodě, odpojíme ty velké, zapneme ten velký, jasně. Odpojíme tenhle. Zapneme tenhle. Odpojíme. Zapneme. Odpojíme, zapneme. Uf, tak tohle neprojde. Já jsem tam nedal ty lidi, že jo? No, oj, ježišma, ještě že nám to nevyšlo. Jak já bych se stekal, já bych musel kousnout do toho mikrofonu. To by byl horor, dobře? Ještě že tak. Tohle mohlo být velmi nepříjemné, takže já tam musím naházet lidi. Karvali, sorry. Teď uložit a jdeme, to by bylo nemilé, to úplně, tak jsme tady po 2 hodinách. A proč jsem tady sám, proč mi tady nikdo není? Ok, takže zkontrolujeme, můžeme? Operational, výborně. Tak jo, jdeme na věc. Tady to asi není zrovna podle mého gusta. Ale teď už jo. Tak jo, ukládáme a jdeme na věc. Kruci. Dobrý. Tenhle jim pomůže. Dobrý. Trošku. Co se nám to hýbe? Proč to tančí sambu? Přestaň. Máme křídílka, jsme nesmrtelní. Dobrý. Jsem upřímně zvědav, jestli se tohle podaří, protože jestli se tohle podaří. Můj bože, tohle bude vážně sranda. Jestli se tohle podaří, tak jsem vážně vyhrál tuhle hru, která není konečná, je to sandbox nekonečný, ale já bych to zvládl, abych to vyhrál. Nicméně ruku na srdce, nejsem si úplně jistý, jestli se nám to podaří. No v každém případě není možnost to nějak zjistit, než to vyzkoušet. V každém případě, já vím, že říkám v každém případě hodně, ale ruku na srdce, já vím, že říkám ruku na srdce hodně, ale tady sakra práce, to nevidím zrovna dobře, protože to nevypadá moc dobře, když se nad tím tak jako skromně, jako já přenáším v podstatě takovouhle, tohle je tak velké. Víte, co bych potřeboval? Bych potřeboval tu oranžovou nádrž. S tou by to šlo krásně. Co bych tam vyletěl a ještě bych to přeletěl a pak bych říkal, to jsem zase měl moc paliva. A ne jak tady, kdy tady mám málo paliva. To je problém. No. Ale je to čím dál tím lepší, protože už máme i lidi, kteří to možná budou řídit tu loď. Díky bohu. Tak, já jsem se nakláněl. Hlavně opatrně, ať se mi to třeba v půli nezlomí. Pak čup, ajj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 j
nějakou chvíli, ať to trošku nabijeme. Co to tady kouřilo ve vzduchu, viděli jste to? Nějaká cizí loď se přišla na mě podívat. Tak. Jsme těžcí, že mě z toho zle. Tak, odpojujeme. A letíme dál bez té zbytečné zátěže. Luxusando a dáme na 45. I když si nejsem jistý, jestli se mi to podaří zastavit. Ale řekl bych, že možná jo. Tak jo, jak to tady vypadá? Relativně dobře, dáme to na 45. To znamená 45 je tady, kdybyste nevěděli. A to je v podstatě vhodný stoupací úhel, jak mi bylo řečeno na různých fórech a Wikipediích. Ale záleží na situaci, jak na takto koukám, protože stoupání je tady možná velmi silné slovo, já spíš klesám. Ale to se chvíli zlepší, pevně doufám, protože jestli ne, tak se mu strhnu tady do tohle moře. Tak. OK. Dobře. Tak to trošku musíme stáhnout, nevadí. Pohodě. Tak, ono by nebylo od věci, když jsme byli zhruba, no, více než 50 tisíc, to jako, to je málo. Jak to vypadá s palivem? Celkem dobrý, furt dobrý, to jako, jako, i přesto, že to vypadá špatně, tak to vypadá celkem dobře. Dobře, dáme 50, ale to je málo, já musím mnohem více stoupat. Protože jak kdybych tak ten manévr udělal teďka, tak musím pálit, a pozor, musím pálit skoro 3 minuty. Ale s touhle velkou škeblí se nikam nedostanu.
Takže takhle to nepůjde. A začínáme stoupat, to je dobré. Začínáme stoupat celkem rapidně. Moje palivo si myslí o tom své, ale to nevadí. Tak. Tak. Asi chápete, že tenhle smích není smích radosti, ale zoufalosti. Ale to je přesně to, co se tady děje teďka. Musíme více tahu! Activate! Já jsem zapl... Ne, já jsem zapl jenom jeden! Ježišku na křížku! Já si myslím, že se zapnou všechny, když jsou spojené! Aha. Tak. Vyrovnej se. Lodičko. Já to tu hodím. Dobře. Ty kam jdeš? Dobře, to jsem to nevím. Zapínáme další motor, který ku podivu má velmi málo paliva. Ale ne, to jsou přídavné trysky. To zdaleka není to, co jsem si myslel, že to je. Tohle zdaleka není to, co jsem si myslel, že to je. A teď si myslím o tom jednu věc, co to je. Velký průšvih. No a poté přiletěl Superman a dostal mě na vzdálenou planetu, která vypadá skoro téměř jako naše Země. Tak, zapínáme moduly přísavné. A myslím, že celkem dobrý. Myslím, že se, díky Supermane jsme na mimozemské planetě. Věřte tomu nebo ne, ten Superman nám tak pomohl a dozadu se fakt nekoukejte. Takže na této velmi nebezpečné mimozemské planetě můžeme teda provést nějaký ten experiment. Takže se podíváme, co nám tohle řekne. Jo, takže zvýšíme celkovou hodnotu toho, co nám to, ano, 7%, to bude možná žrát celkem energii, ale to nevadí, 20, chviličku bude trvat, zvýší se hodnoty a tyjo, tohle, co uděláme pro naši Zemi, tohle bude úplně neuvěřitelné, protože jsme úplně na jiné planetě a opravdu to tak je. A těch věcí si fakt nevšímejte, to je, Bůh ví, co to je, to je chyba na vaší obrazovce. Tak, uvidíme, co teda získáme. A získali jsme 0,4 science z cizí planety, no to je fantastické. Takže já to zkusím odeslat. Ano, zkusím to odeslat, výborně. 23% odesíláme data na úplně jinou planetu, takže to je úplně jinam, takže to je v pohodě. Hotovo, výborně, nezískali jsme vůbec žádné data, ale já teďka zkusím vyčistit experimenty. Začínáme čistit. To je fantastické, protože na téhle planetě budeme úplně cizí planetě vyzkoumat úplně strašně moc věcí, protože úplně cizí planeta, to je ono. Já to trošku zrychlím, protože to trvá strašně dlouho. Na čištění tam lahvičky a tak dále, no však to znáte. To by se měli. Tak 75 a za chvíličku to zavře. Tak. No a můžeme ten experiment provést znova a získat opět 0 vědy. Dámy a pánové, já vám mnohokrát děkuji za pozornost. Doufám, že se vám tato série líbila stejně tak, jak se líbila my. Jsem velmi rád, že jsme se dostali tak daleko na cizí planetu, jak vidíte. A stejně doufám, že se vám tento pohled opravdu líbil, protože i když nevyšel, to nevadí, o tom to není. Jde o tom, že jsme se snažili a dostali jsme se na cizí planetu. Měsíc je nepodstatný, když jsme úplně jiné galaxii, díky Supermane ještě jednou. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.